Městské divadlo v Bílině bude plné humoru známého a populárního herce Josefa Dvořáka. Ten se svým souborem přijede 25. dubna a těšit se máte rozhodně na co. Josef Dvořák nastudoval novou divadelní úpravu hry Bohumila Hrabala s názvem Taneční hodiny pro starší a pokročilé. Sám Josef Dvořák vás diváky zve do hlediště Městského divadla v Bílině. Já se těším do Bíliny hlavně proto, že je to jedno z prvních představení a my se vzájemně testujeme. Testujeme si diváky, takže buďte připravení. Ne, abyste přišli nějak načuřený a rozladěný a naštvaný, protože to divadlo nepotřebuje. Divadlo potřebuje diváka, který si přišel ten večer užít a přišel se pobavit, přišel se potěšit. A my si přes vás budeme testovat tu komedii, protože my taky ještě nevíme úplně. Pan Hrabal napsal nádhernou hru a pan Nývl, který dělal všechny jeho scénáře z těch různých komedií, poskládal, je to vlastně kompilát, ty taneční hodiny. Takže celý večer budeme tančit a budeme si o tančení povídat. Hra, která křehce a srozumitelně zprostředkovává texty pábitelských historek, objevuje pravdu o životě, lásku v mnoha podobách a filozoficky znamenitě podložený humor autora. K tomu všemu nezapomenutelný humor Josefa Dvořáka a je zcela jasné, že ten, kdo zavítá 25. dubna do Městského divadla v Bílině, chybu neudělá a těšit se můžete na výjimečný kulturní zážitek. Musím říct, že lístky v předprodeji docela rychle mizí, ale stále je jich dostatek, to znamená, chtěl bych pozvat ještě občany, kteří mají zájem, aby neváhali a lístky si buď zarezervovali nebo přímo zakoupili, protože očekáváme, že by mohlo být i vyprodáno. Jak jste sami mohli slyšet, vstupenky na divadelní představení Taneční hodiny pro starší a pokročilé velice rychle ubývají. No a pokud vy si chcete zajistit místo zde v Městském divadle v Bílině, hodně rychle si je zakupte a nebo zarezervujte.